Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Vishnu Sahasranama, name 920, Vidvat-tamah. Vidvan, or here Vidvat means one who has vidya, knowledge. 920. Takže Vishnu Sahasranama, jméno 920, je to Vidvat-tamah. Vidvat-tamah by Sama Sandhi becomes Vidvat-tamah. Díky Sandhi je to Vidvat-tamah. Vidvat-tamah. So vid, that prefix gives it gives the idea of one who is knowledgeable. Ta předpona vid dává najevo, že to je někdo, kdo má velké poznání. Vidvan means one who is knowledgeable. Yeah. Vidvan znamená ten, kdo má poznání. And the suffix tamaha means the best. A ta přípona tamaha znamená ten nejlepší. So he is the best among those who know. Takže je nejlepší mezi těmi, kteří znají. And he must be the best because he knows everything. A musí být nejlepší, protože zná všechno. One basic definition of God is that he knows everything. Jedna ze základních definicí Boha je, že zná všechno. Omniscient. Je všeznalý, vševědoucí. Omniscient, omnipotent, omnipresent. These are, even in Christian theology, these are considered the defining characteristics of God. Je vševědoucí, všudy přítomný a všemohoucí. To i v té křesťanské tradici jsou takové přívlastky nebo charakteristiky Boha. He can't be God unless he knows everything. Nemůže být Bohem, pokud nezná všechno. Knowing everything, that's a big, that's a major property, isn't it? Znát všechno, to je taková dost výsadní vlastnost. No one, no human can know everything about anything. Mezi lidmi nikdo nemůže znát všechno o čemkoliv, byť o jediné věci. What is this? Co je tohle? Maybe they don't know. It looks... What's it used for? Some kind of instrument. Co to je? Nějaký nástroj. Dobře. It's a pen. Je to propiska. Designed for people who have carpal tunnel syndrome. A je to navrhnuto pro lidi, kteří mají problémy s karpálními tunely. So now you know something more than you knew 1 minute ago. Teď víte něco víc, než jste věděli před minutou. It's a very simple thing. To je velice jednoduchá věc. This is more complex. Toto už je komplexnější. You know what this is. This is a watch. Víte, co to je? To jsou hodinky. Is it possible to know everything about this? Je možné znát všechno o těch hodinkách? Well, probably the person who designed it might think they know everything about it. Možná osoby, které to navrhly a nechali vyrobit, tak si mohou myslet, že o tom vědí úplně všechno. It's a massive operation to make something which we just take as part of. We look at it, we don't become astonished, we just take it as something very ordinary. Je to ve skutečnosti masivní operace, která zatím stojí něco, co vlastně používáme jako úplně běžnou věc, a když to vidíme, tak to vůbec nepovažujeme za něco neobyčejného. But the cumulative scientific research and technological development which went into it, that it didn't just pop up like a big bang, everything came into being. It took generations of scientific development. A ten kumulativní technologický a vědecký pokrok a vývoj celého toho, co do toho vlastně bylo investováno za generace, tak
To nemůžeme jako, to nevidíme zatím. There was a time, 1970s, when the most simple digital watch, so simple you couldn't even get one nowadays, which is so simple. That was like the really top technology. A v 70. letech byly takové velice jednoduché první digitální hodinky, tak jednoduché, že dneska ani tak jednoduché se nedají koupit. A tenkrát to byl úplný vrchol technologie. Srila Prabhupada was given a very expensive digital watch. Srila Prabhupada byl obdarován velice drahými digitálními hodinkami. Very expensive means it just had a display, that's all. Just time display, that's all. Bylo to jako výjimečné, jediné, co to mělo, bylo vlastně ten display, který ukazoval čas. And you had to press it and then you could see. A vy jste to museli zmáčknout a pak jste to mohli vidět. And Prabhupada said that this is scientific progress, that previously I just had to look at the watch, and I have to look at it and press it, and then I can see the time. He wasn't impressed. Říkal, tak tohle je vědecký pokrok, dřív jsem se mohl jenom podívat na hodinky a viděl jsem, kolik je, a teďka se musím podívat a ještě to zmáčknout. Tak to je nějaký pokrok? Nebyl tím vůbec ohromen. So I am told by a devotee who is deep into quantum physics. A oddaný, který se věnuje kvantové fyzice, mi řekl, that the technological developments which we have nowadays, the cell phones, would not have been possible without development of quantum physics. A ten technologický jako vymoženost, kterou máme, jako je náš mobilní telefon, tak by nebyl možný bez znalostí kvantové fyziky. How many here understand quantum physics? Kdo z vás tady rozumí kvantové fyzice? Any physics? Aspoň nějaký fyzice? Someone. Indians. Only. How did that happen? Jak se tohle stalo? Ask Sir Isaac Newton. Zeptejte se pana Izáka Newtona. He has a name in Czech, huh? Isaac Newton. Isaac Newton. Isaac Newton. By the grammatical, yeah. So many mysteries. Tolik záhad. Is it a wave or is it a particle? Je to nějaké vlnění, anebo je to částice? Can't say. Nedokáží to říct. Depends on whether you're looking at it or not. Závisí to na tom, jestli se na to zrovna koukáte nebo ne. So even to understand the tiniest fragment of matter, someone who's very advanced in science and physics can understand the smallest particle of matter. A jenom porozumět té nejmenší částičce hmoty, jako když je někdo velice pokročilý ve fyzice a vědě, tak jenom porozumět tomu té nejmenší částici. And then he understands that there's nothing really matter. It's all energy. A pak zjistí, že vlastně nic není ve skutečnosti jako hmota. Je to všechno jenom energie. That's what Krishna says also. My separated material energy, he says. A vlastně to říká i Krishna. Říká, má oddělená vnější energie. But to understand everything about anything is impossible for us. Pro nás je nemožný porozumět, abychom porozuměli aspoň něčemu v úplnosti. Exactly what kind of plastic is the best kind of plastic to make a watch strap. Přesně porozumět tomu, jaký druh plastu je ten nejlepší druh plastu, aby jsme mohli udělat z toho náramek na hodinky. How to develop that, how to develop it, how to extract then you have to find the oil, extract the oil, methods of extracting the oil. A způsob, jakým může být jakoby to vyrobeno a jakým způsobem získáme tu ropu a jak se potom zpracovává, různé metody na to jsou.
processing the oil in such a way that it turns out like this. A zpracovat tu ropu takovým způsobem, že pak je z toho něco takového. And then making a factory to produce it. A pak se vyrobí celá továrna, která to bude vyrábět. That's only the watch strap. A to jsme zatím jenom u toho pásku na hodinky. Has to interact perfectly with this buckle. A musí to dokonale interagovat tady s tím zapínáním. There are just so many things. If you start thinking about it, you could think of hundreds of things that are required to know, even to make a watch. A je tam stovky věcí, jakmile se nad tím zamyslíte, tak zjistíte, že tam je strašně moc věcí, které jsou potřeba k tomu, aby člověk znal, aby mohl vyrobit takové obyčejné hodinky. And Krishna knows everything about everything. A Krishna zná všechno o všem. It's inconceivable. To je nepochopitelné. We just take for granted everything all around us. My to, co máme kolem sebe, tak bereme jako samozřejmost. Someone may be an expert in one field and know nothing about some other field. Někdo může být expertem v nějakém poli, ale nemusí už znát potom nic o jiných polích činností. Someone may be, even if you say one field, it's so huge, like linguistics, it's such a huge field. Someone may be expert in the history of the Czech language. Jako když si řekneme třeba jenom lingvistiku, jak je to široké pole, někdo může být odborníkem na historii českého jazyka. But know nothing or next to nothing about the development of Chinese languages. Ale neví nic nebo prakticky nic o rozvoji a historii čínštiny. How many subjects are there that you can study? Kolik předmětů vlastně můžeme vůbec studovat? I remember in the last year at school we had all these brochures from different universities telling all the courses that were offered and you were supposed to choose one. A pamatuju si, v posledním roku jako na škole, tak jsme dostávali jako brožury z univerzit a tam byly různé možnosti různých kurzů a my jsme si měli nějaký vybrat. So many courses and so many subjects. Tolik různých kurzů, tolik různých předmětů. And going through all of them, I couldn't find anyone that I wanted to study, so I didn't go to university. A když jsem je všechny prošel, tak mě tam žádný nezaujal, abych jako se odhodlal ho jít studovat, tak jsem na tu univerzitu na žádnou nešel. And what are we? We're just tiny little beings on one tiny little planet. A my jsme jenom nepatrná, malá živá bytost na jedné nepatrné planetce. But we respect someone who has knowledge. A respektujeme někoho, kdo má poznání. This Time magazine, which used to be the most prestigious magazine, I guess, in the English-speaking world. Yeah. Is it still? Probably not. What does a magazine mean nowadays, anyway? Something online. Yeah. Yeah, but Time magazine used to be extremely influential. By their survey, they found among their readers considered the greatest person of the 20th century was Albert Einstein. Takže Time magazine byl velice, dneska už to možná v době internetu není úplně takový, ale byl to velice prominentní magazín, ten nejprominentnější pro anglicky mluvící část světa. A tam vlastně dělali výzkum a zjistili, že takovou nejzajímavější nebo nejznámější osobností 20. století je Albert Einstein. He was so much respected for his knowledge and intelligence. Byl velice oceňován pro své poznání a pro svoji inteligenci. Unique insights into the nature of matter. Takové jedinečné vhledy do povahy hmoty. Could anyone ever explain to me what E equals mc squared means? The nature of energy and matter. Dokáže mi tady někdo vysvětlit, co znamená vzorec E se rovná mc na druhou? Mass times the speed of light. How can you multiply hmota, the speed of light? Rychlost světa. Jak můžete násobit rychlost světa? Teda světla. You can multiply figures which correspond to the speed of light, but you can't
You can't multiply a pen by a diary. Jak můžete násobit číslice, které vyjadří tu rychlost světla, ale jak přímo násobit tou rychlostí světla. Nemůžete vynásobit propisku a sešit vzájemně. So the very idea that energy equals mass times the speed of light squared, and how can you multiply energy by mass? A celá ta myšlenka, že energie se rovná hmota krát rychlost světla na druhou, jak to vůbec je možné takto násobit spolu a kombinovat? You're getting a little off the subject here, but I think that Einstein got some things wrong. Teďka se tady trošku odbočuju, ale řeknu vám, co si myslím. Já si myslím, že některé věci Einstein jakože tam udělal chybu. Because he says space and time, it's all the same. Protože řekl, čas a prostor jsou vlastně stejná věc. And past, present and future, there's no such thing. It's all the same. A minulost, přítomnost a budoucnost, nic takového není, je to všechno vlastně stejné. I think he's wrong. I don't think space and time are the same. Já si myslím, že nemá pravdu. Já si nemyslím, že by čas a prostor byly stejnou věcí. You might be able to demonstrate it mathematically, but practically speaking, space and time are not the same, and past, present and future are not the same. A matematicky to možná můžete být schopni demonstrovat, tu jeho teorii, ale prakticky vidíme, že čas a prostor nejsou jedno a totéž a stejně tak minulost, přítomnost a budoucnost taky nejsou jedno a totéž. So anyway, Einstein is considered the greatest person for his vast intelligence. A každopádně Einstein je považován za nejúžasnější osobu za jeho velkolepou inteligenci. He had unique insights into matter. Jedinečné vhledy v rámci zkoumání hmoty. But even then, how much could anyone know about even this material existence? A jak moc člověk může znát vůbec jenom o této materiální existenci? Krishna's knowledge is just, however much we know, it's just a drop in a vast ocean compared to what Krishna knows. A Krishna, který zná všechno, cokoliv my známe, tak je to jenom malinkou kapičkou toho oceánu, toho, co zná Krishna. We can't even, however intelligent we can't even begin to understand how much Krishna knows. Ať už jsme jakkoliv inteligentní, nemůžeme ani dojít k začátku pochopení toho, kolik toho vlastně Krishna zná. We respect people who are very intelligent. Máme úctu k lidem, kteří jsou velice inteligentní. Christians and atheists argue with each other. There are YouTube videos. Jsou křesťané a ateisté, kteří spolu argumentují, je o tom spousta videí na YouTube. And they're trying to outdo each other with their arguments and their intelligence. A snaží se porazit jeden druhého prostřednictvím svých argumentů a své inteligence. But even if an atheist is more intelligent than a Christian, ale i kdyby byl ateista více inteligentní než ten křesťan, it doesn't negate the existence of God. Tak to ještě neneguje existenci Boha jako takovou. The question of the existence or non-existence of God doesn't depend upon whoever's most intelligent in arguing their case. Existence nebo neexistence Boha nezávisí na tom, jak je ten, který argumentátor inteligentní a dokáže obhájit svůj případ. So considering how tiny we are and how tiny our intelligence is. A když zvážíme, jak jsme nepatrní, jak nepatrná je naše inteligence. We in human society we vastly overrate the intelligence of the intelligence. Buddhi buddhimattam asmi, Krishna says, I'm the intelligence of the intelligent. A v té naší společnosti my vysoce přeceňujeme tu inteligenci těch inteligentních. Krishna říká buddhi buddhimattam asmi, já jsem ta inteligence těch inteligentních. If we consider there's our intelligence, whatever intelligence we have, is a gift from the supreme intelligent. A když zvážíme, že jakákoliv inteligence, kterou máme, tak je to dar od toho svrchovaně inteligentního. And any
opulence we may have, whatever it is, it's just a gift from He who has all opulences, all powers. A jakákoliv opulence, kterou můžeme mít, tak je jenom darem od toho, který má všechny opulence a všechny síly. That's why it's foolish to be proud of anything. Proto je velice hloupé být na cokoliv pyšný. If we're better at someone else at doing something, why should we be proud? Pokud jsme lepší v něčem než někdo jiný, tak proč bychom na to měli být pyšní? One tortoise can run faster than another. Jedna želva běží rychleji než druhá želva. One snail can cross the 2-meter marathon faster than the other. Jeden slimák uplazí 2metrový maraton rychleji než ten druhý. There's a commentary going on, and he's going ahead. He's gone 3 millimeters ahead. It's a tight race. A komentátor závodu povídá, říká, tak už je to velice napínavé, tady slimák 1 už se dostává do popředí, už je 3 mm před druhým, je to velice napínavý zápas. He's pulling ahead, he's gone a whole half centimeter ahead with only 3 centimeters to go. A už to opravdu nabírá náskok, už je 0,5 centimetru v popředí a už mu chybí jenom 3 centimetry do cíle. Krishna is the best. That's the point. Krishna je nejlepší, to je ten bod. Whatever it may be. Ať už je to cokoliv. But especially the name Vidvat-tamah, the best of those who know. Zvláště v tomto kontextu Vidvat-tamah je nejlepší ze všech, kdo něco znají. Because in human society, intelligence is very much appreciated, lauded. Protože v lidské společnosti inteligence je velice oceňována, je velice vychvalovaná. We have decorated ourselves, our species, with the name Homo sapiens. My jsme se pojmenovali na náš životní druh jako Homo sapiens. Which means we're supposed to be intelligent. Což znamená, že bychom měli být jako inteligentní. Yeah, more intelligence in some ways than other species. Jo, nějaká inteligence navíc oproti jiným životním druhům tam je. The human race is endowed with an intelligence much superior to that of other species. A ta inteligence je prostě vyšší než u těch jiných životních druhů. In some ways. Určitým způsobem. The birds are more intelligent in building. If we were given some pieces of straw, we couldn't make a nest like the birds make. Například ptáci jsou daleko inteligentnější, když se jedná o stavbu hnízda. Kdyby nám někdo dal hromadu stébel trávy a měli bychom z toho udělat hnízdo, tak se nám to nepodaří. But undoubtedly, the humans have much more intelligence than any other species, generally speaking. Nepochybně obecně řečeno mají lidé více inteligence než jakékoliv jiné životní druhy. But really intelligent is to understand that we're not really intelligent. Ale skutečně inteligentní je dojít k pochopení, že nejsme inteligentní. Real intelligence means to submit to the highest intelligence. Nejvyšší inteligence znamená nejlepší inteligence znamená podrobit se té nejvyšší inteligenci. That is the beginning, the entrance into prem, love of Krishna. A to je začátek, takový vstup do pochopení prémy lásky ke Kršnovi. You may think, what are we doing sitting here talking about Einstein and intelligence and watch straps? Si můžeme říct, co tady děláme, nasloucháme tady o inteligenci Einsteinovi, tady páskách na hodinky. We should talk about prem, Krishna prem. Měli bychom mluvit o prémě, o Kršna prémě. But Chaitanya Mahaprabhu accepts that to give up this endeavor to be so learned
is the big entrance into Krishna prema. Ale pan Chaitanya říká, že vzdát se tady toho pochopení, tohoto dojmu, že jsme nějak zvláště učení a přijmout, že nejsme, tak je ve skutečnosti začátek, takový vstup do toho procesu získávání Krishna prémy. Does anyone know what I'm talking about? Don't say. Někdo ví, o čem mluvím? Anyone know? No. It's from Chaitanya Charitamrita, but it's not that verse. Je to z Chaitanya Charitamrity, ale není to tento verš. Rai Ramananda speaking with Chaitanya Mahaprabhu. Když mluvil Rai Ramananda s Chaitanyou Mahaprabhuem. The subject is Radha Krishna Prem. A námětem je Radha Krishna Prema. Before they discussed that, what did they discuss? They discussed so many things. They discussed sadhya sadhana tattva, the goal of life and how to attain it. Diskutovali téma sadhya sadhana tattvy, cíle života a toho, jak ho dosáhnout. And Chaitanya Mahaprabhu rejected again and again. Eho bhaja, this is external. A Chaitanya Mahaprabhu zamítal ty výroky, ty odpovědi jako vnější. And what did he say? Eho hoi, this is good. A když this řekl is poprvé acceptable. eho hoi, toto je dobré. What did he say that about? This is very important. You should all know. To byste měli vědět, to je známý verš. Yeah, you got it. Thank you very much. Gyane prayasa mudapasya namanta eva jivanti sanmukharitam bhavadiya varatam sthane stita shutikatang tanuvang manobhya ye prayaso jitajito apitaistrilokyam. Quoting, yes, Ramananda Rai, quoting from Srimad Bhagavatam says, a to byl vlastně výrok Ramanandy Ráje, kde cituje Srimad Bhagavatam. That when one gives up the endeavor to understand everything by one's intelligence, get the point? Tam je řečeno, když se člověk vzdá úsilí, že musí všemu porozumět svojí inteligencí. Pochopili jste ten bod? And becomes humble a stane se pokorným. And dedicates his life to hearing about Krishna. A obětuje svůj život, věnuje svůj život naslouchání o Kršnovi. From saintly persons. Od svatých osobností. Remaining in his varnashram situation. A zůstane ve svém varnášramském postavení. By this process of hearing. Tak tímto procesem naslouchání dedicating himself, mind, body, words in the service of Krishna. Obětuje své tělo, mysl a slova službě Kršnovi. He can, by this process, can conquer he who is intrinsically unconquerable. Tak tímto procesem může porazit někoho, kdo je ve své samotné podstatě In neporazitelný. all the three worlds he is unconquerable. Ve všech třech světech je neporazitelný. So how is Krishna conquered? Jak je Kršna poražen? He is conquered by love. Je poražen láskou. And that Ramananda Rai goes on to explain. A pak dál Ramananda Rai začíná vysvětlovat. So for us here in this material world, the beginning of real intelligence is to understand that we're not intelligent. Pro nás tady v tomto hmotném světě začátek skutečné inteligence je, že pochopíme, že nejsme inteligentní. And that even Isaac Newton is quoted, famous saying of his. A Isaac Newton je citován takové slavné jeho rčení. As that's actually quoted in that book, The Scientific Basis of Krishna Consciousness, which Srila Prabhupada very much appreciated. A to je citováno, tento výrok, v vědeckém základě pro vědomí Kršny, což je kniha, kterou Srila Prabhupada velice oceňoval. Isaac Newton said, if I have seen further than others, it is by standing on the shoulders of great persons who came before me. A on řekl, že pokud já dokážu vidět dál než někteří jiní, tak je to jenom díky tomu, že si můžu stoupnout na ramena těch velkých osobností, které přišly přede mnou. So he acknowledged his debt to persons before him. A on uznal, že je zadlužen těm osobám, kteří byli před ním.
So real intelligence means to understand that I'm very, very small. A skutečná inteligence znamená, že porozumíme tomu, že jsme velice, velice nepatrní, malí. And God is very, very great. A Bůh je velice, velice velký. So that is accepted here. He is the greatest of those who know. On je největší z těch, kteří ví. Now, the commentators on this name, commentators on Vishnu Sahasranama, they make this more, although it means the greatest of those who know, they give an interpretation which is more specific. A komentátoři na toto jméno, i když jakoby ten význam je, že je to ten, kdo ví nejvíc z těch, kteří něco vědí, tak dává ještě takové specifičtější vysvětlení. That he, Vishnu, is the best among those who know what to do. Že Vishnu je nejlepší z těch, kteří ví, co se má dělat. So there is knowledge about things. Existuje poznání o věcech. That's theoretical knowledge. To je teoretické poznání. And practical knowledge means to know what to do. A praktické poznání znamená, co dělat. In any particular circumstance. V jakékoliv specifické situaci. Of course, the two things overlap. Samozřejmě ty dvě věci se prolínají, překrývají. Someone who has studied, there's an anecdote about that, or may not be true, but how theoretical knowledge translates into practical knowledge. Existuje taková anekdota, i když možná to nemusí být jako pravda, ale je to o tom, jak teoretické poznání se přenáší v to praktické. That some machine wasn't working and all the people in the factory were trying to work out what was wrong. Jakože nějaký stroj nefungoval a všichni lidé v té továrně se snažili zjistit, co je špatně. Then they had to call in the expert. A pak museli zavolat odborníka. The expert looked at it for 2 minutes. Odborník se na to tak 2 minuty podíval. Got his hammer. Vzal si kladivo. Banged in a certain place. Praštil do určitého místa. And then it started working. A začalo to fungovat. Then he gave the bill, $100. A pak dal účtenku, $100. And the factory owner said, "Can you give a breakdown of how hitting with a hammer is $100 bill?" Mohl bys nám to prosím jako nějak doložit, jak jedno bouchnutí kladivem se účtuje $100? He said, "Sure." On říkal, dozajista. He wrote it down, hitting with a hammer, $1. A napsal, rozepsal to. Rána kladivem, $1. Knowing where to hit, $99. Vědět, kam bouchnout, $99. There's another anecdote which is misapplied knowledge. A je tady další anekdota, to je špatně aplikované poznání. How one young man was training under an elderly expert, veterinary science. Jako jeden mladý muž se učil pod odborníkem veterinářské vědě. So one time a horse was brought with a big lump in his throat. He was choking, looked like he was going to choke to death. Přiveden kůň, který se dusil a měl nateklý krk. So the veterinary surgeon got some stick and was beating quite strongly, and gradually that swelling just went away and is finished. A ten veterinář přišel, vzal si takovou hůl a dost silně do toho otoku začal mlátit a postupně to nějakým způsobem zmizelo. So that was one of the things that the apprentice saw. A to je ta část toho, kterou viděl ten učedník. After some time the apprentice thought, I have already seen everything, I don't need to study anymore, I'll go off and be a veterinary doctor by myself.
A po nějaký době si říká, už jsem toho viděl dost, už vím, jak být doktor, otevřu si svoji ordinaci, nepotřebuju se tady dál učit. So he went little distance to a neighboring village and became the local veterinary surgeon. Tak šel do vedlejší vesnice, tam si otevřel svůj vlastní veterinářský podnik. And after a few days a horse was brought with a swelling in his throat. A po několika dnech byl přiveden kůň s oteklým krkem. So he thought, I know what to do. Tak říkal, přesně vím, co dělat. He got a stick and started to beat quite strongly. Vzal klacek a začal ho mlátit jako dost silně. And the horse fell down dead. A kůň padl k zemi mrtev. And the villagers were ready to lynch the young vet. A vesničani byli připraveni zlinčovat tady toho mladého veterináře. He said, no, it's not my fault. I learned it from my guru. A on říká, ne, to není moje chyba, já jsem se to naučil od svého gurua. So the villagers called his guru from the neighboring village. Vesničané pozvali toho gurua z vedlejší vesnice. And his guru came and looked and said, you fool, what you're doing. You're calling yourself my disciple, you're just a fool. A guru přišel a říká, prosím tě, ty hlupáku, ty se tady nazýváš jako mým žákem, ale jsi úplnej hlupák. But I just did what you did. No teď já jsem jenom dělal, co ty jsi dělal. The guru said, well, the horse who had a swelling here, that was because some small squash was stuck in his throat. So by beating it, I pulverized it so it could be swallowed. Then it stopped him from choking. No ten kuň, co byl přiveden za mnou, tak mě spolkl takovou malou dýni, která se zasekla v jeho krku, takže já jsem mu takhle pomohl to trošku rozbít, aby to mohl spolknout. And in this case, where you beat the swelling, it was the swelling in the same place, it looked the same, but it was a glandular swelling. And by hitting that, you killed the horse. Ale tady tento otok, to byl nějaký prostě nádor, který tam měl ten kůň v tom stejném místě, vypadá to podobně, ale tím, že jsi to začal bít, tak si ho zabil, toho koně. So knowing what to do in a specific situation, that knowledge is useful. Vědět, co dělat v určité konkrétní situaci, takové poznání je velice užitečné. That kind of knowledge may come with much experience in a field, like the elderly veterinary surgeon. Takové poznání přichází s postupem času, když máme více a více zkušeností v nějaké dané oblasti, jako ten odborník veterinář. You're flying a plane and there's some technical problem and you're in the middle of the sky and the thing doesn't work, and how to handle it if you have a lot of experience. Když je nějaký problém, například you're more likely to be able to handle the situation, if at all. Je nějaký problém s tím technickým stavem letadla, tak pokud máte hodně zkušeností, tak jste tam najednou uprostřed toho nebe sami a to letadlo nefunguje, jak by mělo, tak když budete mít hodně zkušeností, tak je větší šance, že to nějakým způsobem zachráníte, pokud vůbec je to možné. That's maybe why it used to be that old people were expected to be wise. To je taky, proč se bývalo to tak, že se očekávalo, že staří lidé budou moudří lidé. Their lifelong experience in various circumstances. Protože mají dlouhodobé celoživotní zážitky a zkušenosti, které formují takto jejich osobnost. But as the society becomes dedicated more and more only to sense gratification, then older people, they just remain stupid, even in their old age. Ale díky tomu, že společnost se vlastně uchyluje a naplňuje jenom tím smyslovým požitkem, tak lidi zůstávají stupidní, hloupí i ve stáří. Maybe more stupid than the young people. Možná někdy i hloupější než ty mladí lidi. Because the young people, they're trying to enjoy, at least they have a body with which they can enjoy. Protože mladí lidé se snaží užívat, ale aspoň mají to tělo, kterým to aspoň nějak jako jde. But the old people, they're trying to enjoy a body which is only meant for suffering. Ale staří lidé se snaží užívat tělem, který vlastně už je určeno jenom k utrpení. It's like a sponge, the water, there's hardly any drop left and you're still trying to
squeeze some water out of it. Když máte nějakou houbu a snažíte se z ní, už je z ní vymačkaná všechna voda a ještě se pořád snažíte z toho něco vyždímat. So Krishna is the best among those who know what to do. Krishna je nejlepší mezi těmi, kdo vědí, co dělat. That's actually one of the arguments of the atheists against the existence of God. To je ve Or this skutečnosti brings us to the topic, yeah. jeden z argumentů ateistů ohledně existence Boha. Because generally in Christianity they have this idea that God created the world for us to enjoy. Protože v křesťanství obecně je ten koncept toho, že Bůh stvořil tento svět pro nás, abychom si ho mohli užívat. Which is just the opposite of the Vedantic understanding. Což je vlastně úplně přesně opak toho pochopení, které dává Vedanta. That he made this world for us to suffer in with an illusion of enjoyment. Že on pro nás udělal tento svět, abychom v něm trpěli s iluzí toho, že si užíváme. So they have this idea that God made the world for us to enjoy, and therefore we can exploit all the resources of the world. Bůh nás tady vytvořil tento svět, abychom si tady užívali, protože proto můžeme tedy vykořisťovat všechny dary a zdroje tohoto světa. But the atheists point out, well, look, there are so many problems in the world, and it couldn't have been created by any God. Ale ateisté poukazují tady, koukněte se, v tomto světě tolik problémů, to přece nemohlo být vytvořeno nějakým bohem. God would have made the world much better if he was looks like he didn't know what he was doing. That shows there's no God. Bůh asi jakoby dokázal snad vytvořit ten svět daleko lépe. Vypadá to, že ani nevěděl pořádně, co dělat. Nebo jak to udělat. A to znamená, že nemohl být Bůh. Well, the answer is that actually there was the Garden of Eden, and then Adam ate an apple, and that spoiled everything. Ano, to vysvětlení je, že byla zahrada Eden a tam prostě byl Adam, a který snědl to jabko, a to je vlastně vysvětluje všechno. If you wonder why there's so much pain and suffering in the world, pokud se divíte a nedokážete pochopit, proč je tolik bolesti a utrpení ve světě. Holocaust, genocides, Holokaust, genocida, COVID. COVID? Yeah. COVID. You don't believe any such thing exists? Conspiracy theories. Konspirační teorie. Why is there so much suffering in the world? Proč je tolik utrpení v tom světě? It's all because your grandfather ate an apple. Actually, only took one bite from it. Je to díky tomu, že váš takhle můžete chvilku pokračovat, dědeček si kousnul vlastně jenom jednou do jabka. But anyway, it's okay because God came and then he was killed. God was killed, he was dead, and then he came back to life again. A nevadí, bylo to potom vyřešeno, protože Bůh sem přišel, pak teda byl zabitej ten Bůh, no ale pak se zase probudil z mrtvých a je to všechno jako vyřešený. It's a very strange theology. Je to hodně taková zvláštní teologie. Anyway, something, if we're going to have an interfaith conference, probably Christians will agree if we say that, well, God is all-knowing. Ale kdybychom měli nějakou mezináboženskou diskuzi, tak pravděpodobně by křesťané souhlasili s tím, že Bůh je vševědoucí. His practical intelligence, the idea that, well, why did God make such a mess of such a messy world? Well, the answer is he made it to facilitate our enjoyment and suffering. Tak když ta myšlenka je, že když přemýšlíme nad tím, proč Bůh udělal takový svět, který se zdá být takový jako nepříjemný někdy, tak je to proto, aby umožnil nám prožívat si svoje požitky i utrpení. We can be happy in Krishna's service eternally. Můžeme být v Krishnově službě věčně šťastní. But when we turn away from him and want to be equal to or greater than him, then we have to come to the world of illusion.
Ale pokud chceme být rovni si s ním nebo být větší než on, musíme nutně přijít do světa iluze. Because we're not equal to or greater than him. Protože my nejsme mu rovni ani nejsme větší než on. And as we try to enjoy this world, we try to push others out of the way so we can enjoy it. A jak se snažíme v tomto světě to tlačit a snažíme se nějakým způsobem užívat si, exploit them, engage them in our service. další osoby je vykořisťovat a využívat je ve své službě, We inflict pain on others, tím přenášíme bolest na druhé and thus we create a suffering situation in the world. We create the suffering in the world. a tím způsobem vytváříme situaci utrpení v tomto světě. My ji vytváříme. Karya karna kartritve hetu prakritir uchyate purusha sukha dukhanam bhoktritve hetu ruchyate. Material nature makes the whole situation. Takže hmotná příroda vytváří celou tu situaci. Of course, this is in the 13th chapter, which means under the supervision of Paramatma. Material nature makes the whole situation. V 13. kapitole je to pod dohledem Paramátmy, ale hmotná příroda dává celé to prostředí. But it's the individual living being who creates his own happiness and distress within this material nature. Ale je to individuální živá bytost, která si vytváří to své individuální štěstí a neštěstí v rámci So actually Krishna has set up this world in the best possible way. Ve skutečnosti Krishna vytvořil tento svět tím nejlepším možným způsobem. But not as the Christians think, for our enjoyment. Ale ne, jak si křesťané myslí, že by to mělo být pro náš požitek. But for our illusion of enjoyment. Ale pro iluzi našeho požitku. For our enjoyment and our suffering. Pro náš požitek i utrpení. And ultimately for our deliverance. A nakonec pro naše osvobození. Therefore he comes to this world. Proto taky přichází do tohoto světa. And teaches us about himself. A učí nás o sobě samém. So he knows what to do. Takže on ví, co dělat. Even in his pastimes we see in each situation, he knows what to do. I v jeho zábavách vidíme v každé situaci, že on ví, co dělat. But out of his kindness, sometimes he consults others. Ale díky své laskavosti on někdy konzultuje druhé. We see repeatedly in Krishna's pastimes, he consults others. Vidíme opakovaně v Krishnových zábavách, on konzultuje ostatní. Before the battle of Kurukshetra, Krishna was consulting with the Pandavas. They were all, what should we do? How should we organize? Should we fight? Should we not fight? They were discussing. Před bitvou na Kurukšetře tak to měli diskuzi s pándovci, jak to udělat, jestli bojovat nebo nebojovat, jakým způsobem to naplánovat. In Dwaraka, when the message came that Yudhishthira wants to perform his sacrifice, and then at the same time a messenger had come from the kings who were captured and being tortured by Jarasandha, that we need deliverance. So there are two different things going on at the same time. A když přišla zpráva do Dváraky, že Maharáč Yudhishthira bude provádět tu Rajasuja oběť a zároveň došla i zpráva od těch králů, kteří byli vězněni Jarasandhou, tak teď se museli rozhodnout, byly tam dvě věci naráz. So Krishna took advice ultimately from Uddhava. Tak Krishna nakonec se podřídil radě Uddhavy. So even though he's the best among those who know what to do, in his human pastimes he defers to others, or he takes advice from others. A i když on je ten nejlepší z těch, kteří vědí, co mají dělat ve svých zábavách, kdy připomíná lidskou bytost, tak on přijímá rady ostatních. Because even if someone is very experienced in the world in so many ways, a dokonce i když někdo je tak velice zkušený ve světě mnoha různými způsoby, this world is so variegated that a situation may arise in which there's no clear precedent about what to do.
Ale tento svět je tak rozmanitý, že může přijít situace, kdy není žádná nějaká předchozí zkušenost, na základě které bychom se mohli rozhodnout a mohli mít nějaký jako pomoc řešení, jak to vyřešit. And then you have to decide what to do. A pak se musíte ale rozhodnout, co udělat. We're just talking about COVID. Should you take the vaccine or not? Some are saying, yes, you must take it. I was saying, no, don't take it. Jako když jsme teďka zmiňovali COVID, tak máme mít očkování nebo ne? Někdo říká, jo, to samozřejmě musíš, jinak. A druhý říká, ne, to v žádném případě. The experts are saying, get that injection. Experti říkají, dejte si tu injekci. And others say, no, they're not expert, they're misleading you. A jiní říkají, ne, to nejsou odborníci, oni vás svádějí. What do you do? Who do you trust? Co budete dělat, komu budete věřit? When apparent experts, they're giving opposite advice. Takzvaní odborníci dávají úplně protichůdné rady. So simply knowledge in and of itself is insufficient. Takové jenom nějaké poznání samo o sobě nestačí. How to practically apply it. Ale jak ho prakticky aplikovat. That we may several times we may apply our knowledge in a way in which the situation comes out very well. My můžeme schopni uplatnit své poznání takovým způsobem, že z těch situací, že ty situace vyjdou jakoby potom dobře z nich. For instance, someone several times makes investments which brings them lots of money. Jako někdo například dělá opakovaně investice a vždycky mu to přinese hodně peněz. Then he makes an investment and loses it all. A pak udělá další investici a všechno ztratí. Napoleon made so many great military decisions, military strategies, then blew it, lost it all. Napoleon, ten dokázal tolik válek vyhrát, měl tolik úžasných strategií, které ho napadly, jak pořešit ty situace, ale pak nakonec to všechno provařil a přišel o všechno. So in this world, it exactly how to apply knowledge and know what to do. V tomto světě, jak prakticky uplatnit to poznání a vědět, co konkrétně dělat. It can be very tricky. Někdy to může být velice matoucí nebo těžké se rozhodnout. Because there are so many possibilities of what can happen in future. There are so many unknown variables. A protože tady je tolik různých věcí, které to můžou ovlivnit a tolik neznámých v tom zahrnutých. That to take any course of action is always a risk. Neznámých, proměnných a jakýkoliv směrem se v té činnosti vydáme, tak může být riskantní. So better follow Krishna. Lepší je následovat Kršnu. Because he knows what to do. Protože on ví, co dělat. How do you practically apply that in all circumstances? A jak to teďka uplatnit prakticky za všech okolností? How can you know from Guru, Sadhu and Shastra whether or not to take, of course it's over now, that whole thing, whether or not to take the COVID vaccination? Jak porozumíte tomu na základě Sadhu, Guru a Šástry, jestli brát nebo nebrát, samozřejmě teď už to není téma, ale bylo, jestli si dát to očkování nebo ne. And different people who study Guru, Sadhu and Shastra were recommending in different ways. A různí lidé, kteří studují Guru, Sadhu a Šástra, tak doporučují různé věci. This was such a hot issue 2 years ago. If I'd have mentioned this, we'd already had a fist fight by now. To bylo tak horký téma, že kdybych to takto začal oslovovat před 2 lety, tak už by se tady mlátilo pěstma. We can't always know in this world what to do. V tomto světě nemůžeme vědět vždycky, co dělat. But the basic thing we can understand. Ale základní věc můžeme pochopit. There is God, there is Krishna. Je Bůh, je Kršna. He tells us what to do. Říká nám, co máme dělat. What should we do? Co bychom měli dělat. We sang that song just now. Bhaja Hure Mana Srinanda Nandana. Zpívali jsme tu píseň Bhaja Hure Mana Srinanda Nandana. Everything in it makes sense. Všechno v té písni dává smysl. This world is full of, in brief, it's saying this world is full of suffering, therefore we should worship Krishna. Abhaya Charana.
His lotus feet are the abode of fearlessness. Tento svět je plný utrpení a proto bychom měli uctívat lotosové nohy Kršny, které jsou zdrojem nebojácnosti. So what should we do? Shravana, kirtana, smarana, vandana, pada, sevana, dasyare, pujana, sakijana, atma nivedana. We should perform devotional service to Co Krishna. bychom měli dělat? Shravana, kirtana a tak dále, vykonávat oddanou službu. In all times, all places, all circumstances, this is the best advice. Kdykoliv, kdekoliv, za všech okolností, to je vždycky ta nejlepší rada. Is that right? Je to tak? Je to správně? All agree with that? Všichni s tím souhlasíte? Is that what Krishna told Arjuna? Je to to, co Krishna řekl Arjunovi? Here, Arjuna, put down your bow and pick up a japa mala. Tak Arjuno, polož svůj luk a vezmi si svoji japamálu. Arjuna said, well, that's what I want to do. A Arjuna by řekl, no to jsem přesně chtěl. But Arjuna served Krishna by dasya. Hanuman is famous for that, but Arjuna also, he surrendered and followed Krishna's order. Ale Arjuna tady sloužil v tomto případě Kršnovi ve formě dásya. Hanuman je taky slavný tady tím a Arjuna taky v tomto případě. Bows and arrows in Krishna's service, that's for the young boys, the children running here. The Rama Lila they're doing. Luky a šípy v rukách jsou dneska vlastně tak pro ty malí chlapce tady, co tady běhají a hrajou si na Ramachandru. Last year I saw the boys running around with the imitation bows and arrows. Loni jsem tady viděl, jak tady chlapci běhají s napodobeninami luků a šípů. So this world is full of uncertainties. Tento svět je plný nejistot. It becomes very dangerous. Je velice nebezpečný. These communities, we're trying to create an atmosphere where people can feel some stability. Tady v těchto komunitách se snažíme vytvářet atmosféru, kde lidé můžou cítit nějakou stabilitu. Stable situation in which you can daily hear and chant about Krishna. Stabilní situaci, ve které můžeme každý den naslouchat a opěvovat Kršnu. Otherwise, in the big bad world out there, it's always you have to be alert and who's coming at you, who's trying to get you. Jinak v tom velkém zlém světě tam venku, tam člověk pořád musí být na pozoru a pořád být připraven, kdo se mě snaží dostat, kdo se mě snaží ublížit. Srila Prabhupada, Krishna's representative, the best among those who know what to do in this world at this time. Srila Prabhupada je nejlepší představitel toho, který ví, co nejlépe dělat v tomto světě v tuto dobu. He pushed forward the preaching of Krishna consciousness. Tlačit s velkou silou kázání vědomí Kršny. And he wanted to establish communities where devotees can live very simply and chant Hare Krishna peacefully. Chtěl ustanovit komunity, kde oddaní budou říct velice jednoduše a zpívat Hare Krishna s klidnou myslí. Without all the dangers and diversions of modern life. Stranou nebezpečí těch různých, toho nebezpečí a z toho moderního života. So those who come to join these communities, they do so with great faith. Ti, kdo se přichází připojovat k těmto komunitám, tak to dělají s velkou vírou. This is Krishna's program. To je Kršnův program. We should follow it. Měli bychom ho následovat. This is what we want for our children. To je, co chceme pro naše děti. We don't want to submit them to this hellish life. Nechceme, aby naše děti byly vystaveny tomuto pekelnému životu. Krishna knows what to do, he knows what we should do. Kršna ví, co dělat, Kršna ví, co máme my dělat. Srila Prabhupada knows what Krishna wants, he tells us what to do. Srila Prabhupada ví, co Kršna chce a říká nám, co máme dělat. So it's a very big topic. Who is the one who knows best? Je to velké téma, kdo ví nejlíp. There's so many variables, so many possibilities. Je tady tolik proměnných hodnot, tolik různých možností. In a farm community, should you use machines? If so, to what extent? Jako například v těch farmářských komunitách
Měly by se používat stroje a pokud ano, do jaké míry? Should you have a dog? What is the justification for having a dog? Měli byste mít psa? Jaké je ospravedlnění toho mít psa? That I asked last year. To jsem se ptal minulý rok. I'm not asking this year. Tento rok se neptám. Someone has to make a decision. Někdo musí udělat rozhodnutí. And then someone will disagree. A ten druhý nebude souhlasit. But you have to follow a leader. Ale musíš následovat vedení. We can't argue over every single detail. Nemůžeme argumentovat a dohadovat se kvůli každému jednotlivému detailu. The basic faith is there that this person knows better than I do what to do. Základní důvěra tam je, že tato osoba ví lépe než já, co by se mělo správně dělat. So we accept the whole package. A tak přijímáme celý balík. And people will warn, no, don't join that cult. A lidé budou říkat, ne, k tomuhle kultu se nepřipojujte. They'll tell you what to do. A řeknou vám, co máte dělat. Should listen to me. I'll tell you what to do. Poslouchejte mě, já vám řeknu, co máte dělat. I'll tell you don't listen to anyone. A já ti řeknu, neposlouchej nikoho. Except me. Kromě mě. Don't listen to anyone means if I take your advice, I'm listening to you. Když mi někdo říká, neposlouchej nikoho, tak já když přijmu od tebe tuto radu, tak vlastně já poslouchám tebe. So we have to follow some kind of leadership. Nějaký druh vedení musíme vždycky následovat. So that basic faith that there is God, takže ta základní víra, když tam je, He knows best what is good for us. tak když je Bůh, tak ten ví to, co je pro nás úplně nejlepší. So we should follow His guidance. A proto bychom měli následovat jeho vedení. Coming to the commentators on this name, Když přijdeme ke komentářům, kteří komentují na toto jméno, Vidvat-tamah, the best among those who know what to do. jméno Vidvat-tamah, což je ten, který zná nejlépe mezi těmi, kdo znají. Parashara Bhatta of the Sri Vaishnava Sampradaya is interpreting this series of names in terms of Bhagavan's delivering Gajendra. Parashara Bhatta ze Sri Vaishnava Sampradaya vysvětluje tady tuto sérii jmen, ve které se právě nacházíme, v kontextu Gajendrova osvobození. Krishna arrived having been called by Gajendra. Krishna přišel, protože byl volán Gajendrou. And he knew what to do. A věděl, co má dělat. He didn't panic. On nepanikařil. Often in an emergency people panic. They don't know what to do. Protože v různých naléhavých situacích tak najednou začnou lidi panikařit a nevědí, co dělat. We find in the Bhagavatam description Gajendra, naturally he tried to free himself from the clutches of the crocodile. A Bhagavatam má popsáno, jak Gajendra tak přirozeně se snažil vymanit z toho sevření té tlamy toho krokodýla. And on the shore of the lake were many other inferior or subordinate elephants. They didn't know what to do. A na tom břehu bylo mnoho takových podřízených, méně důležitých slonů a oni byli zmateni, nevěděli, co dělat. Bhagavan knew what to do. Because in the Bhagavatam there are many incidents described. A Bhagavan věděl, co dělat. V Bhagavatam je popsáno mnoho incidentů, but they're described in summary. Ale jsou popsány jen tak stručně. In other Puranas we'll find the stories are given in more detail. V jiných Puránách můžeme najít ty příběhy vysvětlené do více detailů. And sometimes later acharyas they give us their vision of what happened. More details. A později áčárové díky své vizi nám dávají ještě více detailů. So the description is there when Bhagavan arrived, he first touched the elephant reassuringly and spoke to him comfortingly. A tam je popsáno, že Bhagavan nejdříve tak přišel k tomu slonu, dotkl se ho a začal k němu tak jako mluvit. And according to the commentators here, that Gajendra, he had plucked the lotus flower
the reason he went in the lake was he saw beautiful lotus flowers and he wanted to take and offer to Vishnu. Áčarové tady popisují ty komentátoři, že Gajendra on vlastně vzal tu lotosovou květinu a ten důvod, proč vstoupil do jezera, bylo, aby utrhnul ten lotos a obětoval ho Pánu. So it's a little different to the Bhagavatam version. Je to trošičku, se to liší od verze v Bhagavatamu. In which he enters the lake and then having been caught by the crocodile, the memory of Vishnu comes in his mind. Kde je popsáno, jak byl chycen v tom jezeře krokodýlem a jakmile byl chycen, kousnut, tak mu ho si najednou vzpomněl na Bhagavána. And then he plucks a lotus flower and as he recites his prayers, he holds that up to offer to the Lord in Vaikuntha. Pak trhá lotosový květ a jak ho zvedá, tak zároveň obětuje modlitby nejvyššímu Pánu na Vaikuntě. The term, exactly the Sanskrit used by Parashara Bhatta is tat chikitsayam Vidvat-tamah. Chikitsa, it means that which needs to be done. Parashara Bhatta používá přesný termín, ve kterém použito slovo chikitsaya, a to znamená to, co by se mělo vykonat. And it's particularly used in the sense of medical treatment. Zvláště se to slovo používá ve vztahu k léčení. And a sub-commentator on Parashara Bhatta states in this regard that Vishnu is the best doctor ever. A komentátor, který komentuje výroky Parashara Bhatty, říká, že Pán Vishnu je vlastně nejlepším doktorem ze všech. He gave exactly the right treatment to Gajendra. Dává úplně přesně tu nejlepší medicínu, tu nejlepší řešení Gajendrovi. The commentators, when they give their interpretation, they always quote from Shastra. It's not that they make something up, but they quote from Shastra to support their interpretation. Takže komentátoři, oni vždycky citují tam z šáster, není to, že tam dávají jenom nějaký koment, ale vždycky ho podpoří výrokem z šástry. So in this series of names which Parashara Bhatta is unpacking in terms of the deliverance of Gajendra, he's quoting again and again from the Shastra known as Vidvat-tamah. A v této sérii jmen, které Parashara Bhatta rozbaluje ve vztahu k příběhu osvobození Gajendry, tak vychází z písma Vidvat-tamah. Evam uktva kuru shrestha Gajendram madhusudanaha sparshayamasa hastena. That just by touching with his hand, he eliminated all misery. Jenom tím, že se svou rukou dotknul slona, tak vlastně odstranil veškeré utrpení. His divine hands were the medicine for Gajendra. To byly vlastně ty jeho božské ruce byly tou medicínou pro Gajendru. Baladev Vidyabhushan, our Gauriya commentator on Vishnu Sahasranama, gives a similar understanding. Baladeva Vidyabhushan, náš Gaudiya Vaishnavský komentátor na Shri Vishnu Sahasranama, dává podobné pochopení. Yeah, he's also this series of names. His interpretations largely follow those of Parashara Bhatta. Vlastně ta jeho série vysvětlení je dost následována tím Parasharou Bhattou. He says that same thing. He's Vidvat-tamah, the wisest, the best of all knowers. On říká stejnou věc, je Vidvat-tamah, je tím nejmoudřejším ze všech znalců. Because he was very expert in removing the adversity of Gajendra. Protože velice expertně vlastně vyřešil tu situaci Gajendry. Of whom he was the only shelter. A pro nějž byl jediným útočištěm. Another commentator, Radha Krishna Shastri, generalizes Parashara Bhatta's explanation. A Radha Krishna Shastri, další komentátor, generalizuje vysvětlení Parashara Bhatty.
that Bhagavan is the one who knows how to remedy all the problems, especially of the devotees. Že Bhagavan je ten, který má lék na všechny problémy, zvláště problémy oddaných. Sometimes we may think, I have so many problems, why doesn't God help me? Někdy si říkáme, ty mám tolik problémů, proč mi ten Bůh nepomůže? But a deeper understanding is thinking, I've got this problem, Bhagavan's helping me by giving me this problem. Ale hlubší pochopení je, mám tento problém. Bhagavan mi pomáhá tím, že mi poslal tento problém. Again, it's a misunderstanding, like the Christian understanding, that God should make the world nice for me to enjoy it. A to je vlastně to stejné nepochopení, jako mají křesťané, že přemýšlíme v tom kontextu, Bůh by měl ten svět udělat lepší, tak abych si ho mohl líp užívat. Rather, he makes it not nice, so that we can understand that we're not meant to enjoy it. Ale raději on ho nedělá hezkým, abychom pochopili, že my nejsme určeni k tomu, abychom si ho užívali. As the best among the knowers, he knows exactly, just like an expert doctor, he knows exactly how to deal with each patient to cure them. A stejně jako nejlepší doktor ví, tak ví přesně, jak jednat s tím konkrétním pacientem, tak, aby ho vyléčil. So Krishna deals with each devotee just exactly in the right way for their benefit. A Krishna jedná s každým oddaným přesně takovým způsobem, aby to bylo k jeho prospěchu. And if we have this faith, we can make advancement in Krishna consciousness in every circumstance. A pokud máme takovou víru, tak můžeme mít příležitost k pokroku ve vědomí Krishny za každých okolností. Which is very important in the present time. Což je v současné době velice důležité. Because pretty much everyone in the modern age is in some awkward situation. Protože každý v tomto moderním věku je v nějaké nepříjemné situaci. Of course, we have these farm communities in which we're trying to make as far as possible an ideal situation. Samozřejmě máme tyto farmářské komunity, kde se snažíme co nejvíce to možné tu situaci vytvořit ideální. Shankaracharya interprets this name in a very general way. Shankaracharya vysvětluje toto jméno velice obecně. Nirastati shayam jnanam sarvada sarvagocharam asya iti asti na itaresham iti vidvat-tamah. He alone and no one else possesses knowledge of everything. On jediný a nikdo jiný vlastní poznání o všem. All other living beings possess but a tiny fraction of his knowledge. Všechny ostatní živé bytosti mají jenom nepatrnou frakci jeho znalostí. Satyadeva Vasishta says that by definition Bhagavan is all-knowing. A Satyadeva Vasishta říká, že svou definicí je Bhagavan vševědoucí. Satyadeva Vasishta gives his commentary mostly in relation to how Vishnu interrelates with this material world. Satyadeva Vasishta dává své komentáře zvláště ve vztahu k tomu, jak nejvyšší pán interaguje s tímto světem. So he says that Vishnu knows everything there is to know about the creation ever since it began. A říká, že Vishnu zná o stvoření všechno od té doby, co začalo. And even prior to that. A dokonce i předtím. And for all future to come. A do veškeré budoucnosti, která přijde. This cannot be said of anyone else. To se nedá říct o nikom jiném. This is how the Vedas praise him. To je, jak ho Védy opěvují. One devotee, actually it was Gokula Chandra Prabhu, brought to my attention. He showed me a little clip from YouTube. Gokula Chandra Prabhu mi ukázal takový krátký klip z YouTube, in which physics professor of astrophysics was being asked questions. Kde profesor z odboru astrofyziky byl tázán na různé otázky. And one student introduced himself, I'm a student of physics at such and such university. A jeden student se tam představil, já jsem studentem fyziky z té a té univerzity. And he said, my question is,
He wasn't challenging. He said, my question is, what was there before the Big Bang? A on nebyl vyzývavý, ale jeho otázka byla, moje otázka je, co bylo před tím, než se odehrál ten velký třesk. And the professor answered, we don't know and probably will never know. A profesor odpověděl, my nevíme a asi ani nikdy vědět nebudeme. If there was a Big Bang, Jestli tady vůbec byl. well, first of all, Krishna knows třesk. what kind of Big Bang there was, if at all. Takže je potřeba se zeptat, jaký druh velkého třesku tady byl a jestli vůbec byl. Krishna knows what happened even before the creation. A Krishna ví, co se stalo, jestli něco takového bylo, a ví, co se stalo před stvořením. And what will happen in future. A i to, co se stane v budoucnosti. Vedaham samatitani vartamanani charjana bhavishyani cha bhutani mangtu vedana kaschana. Krishna makes the immense claim that he knows everything that's going on right now. Krishna dává takový odvážný, obrovský výrok, že on ví, zná všechno, co se právě děje. Who can claim such a thing? Kdo něco takového může říct? Did you all have nice prasadam at midday? Měli jste všichni dobré prasádam v poledne? Yeah? Yeah. So now it's being digested in the stomach. Tak teďka se vám to tráví v žaludku? Do you know exactly how that's going on? A víte přesně, jak se to tráví? Do you give an order, stomach, provide some juice to digest that? Dáváte pokyn svému žaludku, žaludku, prosím tě, teďka vypustí nějaké šťávy, které mi to pomohou strávit. Send it to the intestines and process it, some into blood, some into urine, some into stool, some into urine. A teďka to pošli do střev a teďka to zpracuj a něco do krve a něco do střev a něco jakože do výkalů a něco do moči. We don't even think about it. My na to vlastně ani nemyslíme. Krishna is supervising everything. Krishna dohlíží na všechno. Someone may be a master in his own subject. Krishna is the master of all masters in all subjects. Někdo může být mistrem ve svém nějakém poli a Krishna je mistrem ve všech polích. No one can even imagine how much Krishna knows. It's not within our capacity to even begin to imagine how much he knows. Nikdo si nedokáže ani představit, kolik toho Krishna zná, není v naší kapacitě si vůbec ani začít představovat, kolik toho Krishna zná. Even if you take all the knowledge in human society, huge bodies of knowledge. I když vezmete celé těleso poznání současné lidské společnosti, obrovské množství poznání. Huge libraries, thousands, hundreds of thousands of books. Obrovské knihovny, tisíce, statisíce knih. But even all the knowledge the human society has, there's still so many things that we don't know. A když toto vezmeme tak je tady pořád tolik věcí, které vůbec nevíme. So all that is known in human society and all that is not known, Krishna knows. Všechno, co je známo v lidské společnosti, tak i všechno, co není známo lidskou společností, tak Krishna to zná. And we can't even imagine how much there is to be known. A ani si nedokážeme představit, kolik je toho vlastně možné znát. And not only that, he knows what to do. A kromě toho, to není všechno, on ještě taky ví, co dělat. So theoretically and practically, his knowledge is far, far beyond anything that any human can imagine. Teoreticky a i prakticky jeho poznání je daleko, daleko za něčím, co si jakýkoliv člověk může vůbec představit. So this is the science of God. Tak toto je věda o Bohu. Bhagavad-tattva vijnanam. Je to Bhagavad-tattva vijnanam. The result of learning which is? Výsledkem čehož je, když se toto studuje? What happens? Bhagavad-tattva vijnanam. Say it. Mukta sangasya jayate.
by knowing the science of God as given in Srimad Bhagavatam, one becomes liberated from material bondage. Mukta sangasya jayate, že když člověk zná tuto vědu, Bhagavatattva Vigyánu, vědu o Bohu, tak potom je díky tomu osvobozen. So it's important to know this. Proto je důležité tyto věci znát. This is a festival, Shravan Kirtan Utsav. Tak toto je festival, je to Shravan Kirtan Utsava. We've come together for hearing and chanting about Krishna. Sešli jsme se tady, abychom naslouchali a opěvovali Kršnu. Festival means a lot of joy. Festival znamená hodně radosti, Lot of singing and dancing, hodně zpívání a tancování, lots of prasadam, hodně prasádám, lots of bliss in association with devotees. hodně blaženosti ve společnosti oddaných. We should also, in the midst of all this, hear some serious talks about the nature of Krishna. A mezi tím vším bychom měli taky naslouchat i tomu vážnému poselství o Kršnovi and devotional service. a o oddané službě. After all, the bliss in Krishna consciousness, it's very different to that of the happiness that materialists experience. Nakonec ta radost ve vědomí Kršny tak se liší od štěstí, které prožívají materialisté. The happiness in Krishna consciousness comes from Krishna consciousness. Štěstí ve vědomí Kršny vychází z vědomí Kršny, The mood of service to Krishna. z nálady služby Kršnovi, and hearing such talks about how great is He and how small are we should reinforce our sense of subordination. a naslouchání takovýmto tématům, jak on je obrovský a jak my jsme nepatrní, by mělo posílit to naše podřízení se a podvolení se Pánu. So after discussing this, Vidvat-tamah, the greatest of those who know, hopefully we know a little bit more about the unlimited knower of everything. Tak potom, co jsme teďka naslouchali o tom to nejvyšším pánu Vidvat-tamaha, který je nejlepším znalcem ze všech, kteří znají, tak doufejme, že jsme se dozvěděli něco více, co jsme nevěděli. Hare Krishna. Hare Krishna. That's it. So, Hare Krishna. 6 minutes until conch blowing time. Takže máme 6 minut do zaznění lastury. And then it's Gauranger Arotik Shobha. Time for the auspicious arati of Chaitanya Mahaprabhu. A bude čas na Gaurangera Rotik Shobha, neboli příznivé áraty pána Chaitanya Mahaprabhua. I don't think... now you're getting to know a little bit Atma Vidya Prabhu. Teďka možná trošičku víc zjišťujete, kdo je Atma Vidya Prabhu. We were together in the 1980s, mostly in Bangkok, in Thailand. Byli jsme spolu hodně, zvláště v 80. letech, a to převážně v Bangkoku, v Thajsku. Attempting to preach in that almost literally godless place, because they don't believe in God, they're hardcore Buddhists. Snažili jsme se kázat v tomto velice chladném, bezbožném místě, protože oni nevěří v Boha a jsou to velice takový tvrdí buddhisté. It's not that they disbelieve in God like atheists in the West. Ne, že by nevěřili v Boha jako západáci. It's just like your attitude toward Falachaps. Je to třeba jako váš postoj k Falachapsům. What do you think about Falachaps? Co si myslíte o Falachapsech? Never heard of Falachaps?
Nikdy jste neslyšeli? It doesn't register anything in your mind. Nic nemáte tam zaregistrováno v mysli. So for hardcore Theravada Buddhists, it's like that God. It just doesn't mean anything to them. It's not that they're against the existence of God. They just don't have any concept. It's just not within their mental spectrum. A pro hardcore teravádového buddhistu je něco takového, jako jsou pro vás falačipsy, tak je Bůh. Prostě vůbec není to pojetí, není to, jestli existuje nebo neexistuje, není to vůbec v jejich spektru uvažování. So we were there for some time and we got some books printed in various languages. Thai, Lao, Khmer, Nepali, Newari. Did we do anything in Tamil? We did something in English also. In Tamil, did we do? For Malaysia? No, Tibetan? we printed only Thai book, Ishopanishad, You printed the Thai Ishopanishad, and the Nectar of Instruction. the Nectar of Instruction. Tiskli jsme spoustu knížek v různých jazycích. There were a few, but there was that one with the blue and cover. You yeah. designed the covers, right? The first book, the blue with the gold. The golden color, yeah. Path to Perfection. Path of perfection. Cesta dokonalosti byla s takovým modrým se žlutými písmeny. So mainly in Thai language, some more topmost Hodně yoga system. V tajštině jsme měli hodně knih. Beyond Birth and Death. Za hranicemi smrti a zrození. And then we printed one book in Lao. A pak Was it Lao or Khmer, or did we do both? I know we did in Khmer. Nebo to bylo Khmer, ani neznám ty jazyky, bohužel. Both. Yeah. And we did something in English for Malaysia. A něco v angličtině pro Malajsii. No, probably you did. Možná, well, between us during that time. Because we had that funny printer, Kunchavelit. ty jsi měl What was his name? ty tiskaře. Kunchalavit. Kunchalavit. Yeah. United Productions. Yeah, what a scene that was. There's a Pakistani restaurant now, I saw. Dneska tam je pakistánská restaurace na tom. He must be dead. On asi už musí být mrtvý. He's still alive, huh? Někdo mi řekl, že pořád žije, ten tiskař. A teďka někde tiskne na Thonburi straně, to je asi jiná část Bangkoku. Thonburi. He got a lot of Myslím si, že získal hodně požehnání, ten tiskař. Our náš tiskař. Chinese printer. Číňan. Going there all the hours of day and night, checking the I can't even remember what that's called. They make the photo impression and then you have to mask it. Museli chodit a nebo se to muselo. There was photo typing at that time, and then we had to. Yeah. Se sazba dělala jiným způsobem, než dneska, měli tam negativy. Then you had to watch the printing and the plate, and then you had to see it coming off, and any dust comes, you have to stop it and take the dust off it. Vyndal ten prach z toho. That's still going on. Conventional offset printing is still going on. Maybe digitally controlled. To se dneska taky děje, ale je to digitálně kontrolováno. Ale přesto pořád mají ty plate. But we had to physically. Ale my jsme to museli fyzicky dělat. Physically. Of course we did more, whatever we could do on the light table we did ourselves. Like you mentioned, these opaque. Yeah. All the transparent spots which were not supposed to print. Takže to je diskuze o tom, jak probíhal tisk knih v Thajsku. Everything was done by hand at that time. But that was advanced technology at the time. Photo typesetting. Pokročilá technologie. Yeah, they had light typesetting with a pistol. Bing, bing, bing. So it's unimaginable now because you can do it all on a regular PC. Yeah. And make it press ready. If you know your stuff, and then that's it. But that's what I'm always trying to now with the AI technology. When I first heard about artificial intelligence, I thought that's stupid. It's artificial ignorance. It's just databases and algorithms. But I was wrong. I thought, well, I'm going to oppose it. I'm not going into that. So I'm doing translation work. And English to German. And one devotee in Holland, Rasacharya, said, Advavidya, I know your
idea about AI, just forget about it, just try it. You try this software called DeepL or DeepL, and I was shocked. I tried it, I put in 2 chapters of Vidvat-tamah in English, which I already had translated. So I put the thing in, less than 40 seconds or something, 2 chapters, and it translates to 80 pages almost. And the big shock came with the perfect grammar, of course, because the machine doesn't mess around. No, the machine just is very strict with grammar, so he had perfect grammar. But what blew my mind physically, for the first time in many years, that expressions I was using, painstakingly translated and quite uncommon expression, but very befitting and very, appropriate. This software presented it all. Like I felt almost, it was almost scary, like the software had searched my computer or something. Okay, long story short, I completely changed my mind about this AI if it can be used. And it will have a big impact, I realize now. But, that's how I came to that subject. Like you said, if you have extra time, we use it for chanting the Maha Mantra. So I take it that way, that this technology, okay, if Krishna sends it, let's use it, and we have more time for the real thing, chanting Hare Krishna mantra. Jai, let's do that now. Kirtan, Arati, Gauranga Arotik Shobha, Jagajana Mana Lobha. Jai, Vancha Kalpatarubhyascha Kripa Sindhubhya Evacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavebhyo Namo Namaha